Jak můžeme někoho nominovat na ocenění Bílá vrána? Zadáme adresu www.začnisprávně.cz. Poté, co se nám zobrazí hlavní stránka, si myší najedeme na záložku soutěže a ocenění. V této záložce vidíme jako první Bílá vrána. Koho můžeme nominovat na ocenění Bílá vrána? Na obrázku vidíme 3 kategorie. První kategorii tvoří mladí lidé. Zde můžete nominovat sebe nebo někoho jiného. Druhou kategorii tvoří zaměstnavatelé. Třetí kategorii tvoří poklad v srdci. Zde můžete nominovat strejdu, tetu či ředitele dětského domova. Po rozkliknutí jednotlivých kategorií se vám vždy zobrazí podmínky pro nominaci. A nezapomeňte, nejdůležitějším krokem je vyplnit formulář samotný.